Dacia Duster, nejde klaxon. Klaxon je v pořádku, ale problém je tady v páčce. Udělal jsem tyhle dekly. To je všechno na Torxy. Problém je vlastně v tomhle drátku. Tady upadl. Povolím si tyhle dva šroubky, tady jeden mám už vymontovaný. Udělám si konektory vzadu. Šroubky už mám vytáhlý. Vysunem. Uděláme konektory. Koukám, už je to nějaký přepájený. A znova napájím. No, to už do toho se někdo hrabal. Páčku už mám venku. Stačí zmáčknout tyhle dva konektory. Celá páčka vyjede ven. Takže to patří sem. A zkusím ho napájet a uvidíme, jestli to půjde. No jinak pak nová páčka. Zhruba 500 až, co jsem koukal, tak 2500, od 500 do 2000, no. Možná i dražší. Už jsem to spájal, zapojil. A troubíme. Stačí jenom zapojit. Takhle se to tam sune. Dá se tam šroubky. Bude to, na to potřebuji 2 ruce teda.